Ahoj, jsem Matěj, vítěz, dneska se u Robloxu s Vendou krátce umřela a máme tady Arsenal. Jo, čus. A jsem červený tým. Venda, jaký tým? Já jsem červený. Což se mnou, jo? Já tě přes tu střelbu vůbec skoro neslyším, je to špatný. Zase si pardon. Jinak, máme tady asi, teďka tady je podle mě, nebo točili jsme to vlastně teďka k Vendovi. A měli jsme tam asi dva hackery, takže to byl taký naprd, ale stále tak koukám, tak jeden tady je, nebo z těch lidí, co vlastně jsme si mysleli, že jsou. Jo. Takže je to takový naprd. Ale Venda zatím vyhrává, bohužel. Jinak je to hra klasika. Vyhrávám? Díky, já jsem... No, teďka ne, ale předtím. Jo takhle, předtím, já myslel jsem si jako, že teďko, myslíš, ale teď jsem se koukal, říkal jsem si, to nikdy vyhrávám. Je teďka takový naprd, že vlastně, když někoho zabijete, mění se vám zbraň. Ano. Jednoduchý. A jde v podstatě o to, abyste se dostali na 32. level, kde v podstatě dostanete nožík a tím nožíkem zabijete a máte win. Jo, ještě se nám to teda nepovedlo. Jo, zvlášť když ten fialovej má 12. level už jako, to nejnormální. Potvora. To jako ten fialovej zrovna je právě ten, kterýho jsme osočovali, že hacker. Jo jo jo, přesně to je on. Já ne, že ne, já tady nemůžu skoro nikoho najít většinou. Já jsem druhá! Jseš druhá? Jo. Jak to děláš, Maki? Ale teďka taky nevím. To je velmi spíš náhoda jenom. Jestli to Maki vyhraje, tak to bude hodně zajímavé. Ne, prosím tě, v klidu. Jo, v klidu. Klidu, ale jinak strašně mě to baví. Takže jo. Určitě, kdo má rád střílečku nebo paintball, tak ho to bude bavit taky. Asi jo, no. Ale jediný je napad, že prostě tady chodíte pomalu, no. To je jako jediný. To je pravda, minus. No. Co, jako se mi moc nelíbí. Ale to zase tak pomalý ani není. Ale jako chodíš pomalu. Jinak já už jsem Maki za tebou. A jo, to nějak jsi nedohnal. Celkem jo, co? Mám dvě bambitky. Dvě bambitky? Dvě bambitky. Maki a dvě bambitky. Jo. Maki, ty jsi první. Je náhoda. Jak si to jako představuješ, tohleto? To je jenom náhoda. Je to jenom náhoda. Že jo, já si myslím, že jo. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že jo. Maki má prostě skill z toho, já už taky mám dvě bambitky, Maki má prostě skill z paintballu. Já nemůžu najít lidi. Mrtaj. 17, Maki, já jsem za tebou, úplně. Ne. Dokud jsme se přednehnali, jsme toho fialovýho. Jo, jo, jo. Takhle, teďka jsem umřela. Nevadí. To fialovej, vadí. Fialovej mě předehnal. Ne na dlouho. Přesně tak, musíme ho dohnat. Ne, nějaký Denis mě zabil. Potvora. Nevím, je tady na prdče fakt ne... Ale tady jsem umřela. Že nemůžete prostě běhat. Chodíte jak slimejší. Jo no. A tak nevadí. No, vadí. Maki to prostě vadí. Jo. Je to špatné. No, třeba, že ho teďka nabíjím. Co to je? Proč nabíjím? Maki je co prostě... to je za zbraň? Maki je zvyklá. Střelovačka. Jo? Jo. A z toho mi to nejde. Jsi zvyklá, Maki, na to, že nemusíš nabíjet z paintballu, viď? Cože? Jsi zvyklá z paintballu, že nemusíš nabíjet. Jo. Já mám teďko sniperku. Já taky právě. Já jsem úplně na stejným levelu jak ty. Mám. A nejde mi to s ní. Něčko zabil jeden právě, no. Sakra. Z tohle to asi, když se nepřiblížíš, tak seš háji. A to zas ani ne. No nejde mi to s ní. Jo, zabila jsem ho. V klidu, zbavím se té zbraně, že jo? Jo, taky mám kill. Ne. Jakže ne? To máš radostně jásat, Maki. Ani omylem. Proč? Ne, zabila jsem zase Denis. Jde v klidu, já se nebudu rozčilovat. Ano, hezky v klídku, Maki, on už má 28. Magor. Sakra. 24, ještě 4 levy. Ale vajíčka. Ty jsou moji. Vajíčka. Vajíčka. Někdy střílím do těch svých, no. Stává se. Až tak? Jo. Hele, už jsme asi na stejno. Ne. Já nemůžu najít lidi, já furt chodím. A proč jako ne? Ty nechceš jako, abych byl na tom lépe jak ty? Ne. Proč ne? A proč jo? To bys mi měla přát? Ne, žádný takový. Ale no tak, to mi máš přát? Já mám teďka loučku.
Kuši. My jsme fakt, já taky jsem na Kuši a jsme na stejném levelu. Do prčice mě zabil. Jsem, mám 30. Ne, na dlouho. A mám stále 30, počkej. Potřebujeme 2 levely a můžem to vyhrát, Maki. Ty potřebuješ 2 levely, já jich potřebuji víc. Mně s tou Kuší to nejde. Mám zlatou zbraň. Oh, mám nůž! On to zabil, to je hajzl! Ale skoro jsem to měla taky, lidi. To musíte uznat, že jsem skoro byla taky. Ty ale čučte na to, jak jsme tam úplně druhej a třetí. Paráda, Maki, dobře se nám to povedlo. Já si myslím, že krása, zanem si určitě ještě jednu hru. Jo, určitě. Co dáme? Absolutně. Já nevím, mě to asi jedno. Dej Sandtown a standard zase. Standard 2 týmy. Jo. Takový naprát, já se tomu absolutně jakoby neorientuju, ale chápu, že první je mapa, pak co chcete dělat a pak kolik týmů. Jo. To by přišel i dement, ale možná proto to vím, že jo. Jdu do červených. Já nevím, asi jsem v modrých. Ne, jo, jsem v modrých, v červených už nebylo místo. Takže vendo jsme proti sobě. Jo. A už mě někdo zabil? Jako to jsem pán. Byl já. Ne, to byl někdo jiný. To byla nějaká holka to byla. Já už mám třetí level. No vidíš, já ne. Tak tady mi to asi nepůjde. Nevadí. Tato mapa je celkem taková jednoduchá, Maki, ale... No právě, že všude je místo, víš, jakože všude viděj. Takhle to beru. Já musíš všude vidět ty právě. Tak asi nevidím. A Maki, poradím ti, hodně skákej. Dobře, já neskáču vůbec. No, hodně skákej, tím budeš i taková trošičku rychlejší a oni se nebudou moc trefovat. Já radši se trefuju já jako, abych chodila. No chápu. Umři. Makino, to zbyla ty! Ale už jsme se na stejným. Ty zmetku. Mám bytku, mám. Jež tady červených nějak hodně. Mám odstřelovačku. To se mělo držet radši dál a střílet v pozdálí. Mám odstřelovačku. To je na prco. Jo, já se s tím neumím trefovat. Já moc s těma odstřelovačkama tady taky ne, jak nemáš tolik času na zamíření nebo tak. Je to pěkný na prd, ale mám to. Já ještě ne. Já mám teďko pistolku, která... Ne, já jsem se chtěla trefit. Mám pistolku s tlumičem, která má jeden náboj. No co, to je taky dobrý. No, ahoj. bože. Tyjo, teď mi to fakt jde, tyjo, já mám 15. Tyjo, Makino, já jedu. Václav mě zabil. Ups. Tyjo, koho já tady všichni dávám? No, tady vyčkáme. Bendališ, jo. Cože, zase jsem tě zabil? Jo, já čekám tady s odstřelovačkou, dobrý. Pardon, no prostě. Pohodě. Já jsem se rozdělal. Shit, jak jsem mohla takhle vylítnout? Co občas stane? Od nějaký holky. Je, zase Vašek. Pardon. Ty mě furt zabíjíš, máš nějakou... Hele, neudělala jsem ti něco zase Vašek? Pak kdo je hacker, že jo? Že jo? Já nejsem žádný hacker. No jasný. Tak žeru. Nechte mě bejt. Zase Vašek. Jako vážně? Jo, jako vážně. Ty jo, ale já nevím, mám 28 Maki. Tahle ta mapa mi jde hrozně dobře, teďka hej. Teďka nějaký blbec mě zabil. No konečně mám i něco jinýho. Sákra, mám 28. level? Jo. Teďka budu na sraba hrát takhle z dálky. Do prčic, někdo mě podflakuje. Já. Ne, jo, ne nějaký kluk. Tak kdo chce být zabitej nožíkem? Yeah! Ne! Teďka jsem tě chtěla zabít! Přímo na tebe mířím. Ty, tak to se podařilo jak hovado. Tahle mapa se mi nelíbila. Mně jo? Mně ne, to už dávat nebudem. Dobře, tak si dej ještě nějakou jinou, jo, ale. Dobře, dám si něco jiného. Ale to bylo dobrý. A proti tobě už nejdu. Cože? Takže jakou? Daj jedno. Agenturu. Třeba něco vyhraje, prosím tě. Ale tak koukám. DAS bude asi. DAS 2 z CSK. To myslím, že tu mapu budeš znát asi. Aspoň něco, možná. Tak jaký tým?
Já nevím, ještě nevím. Modrá. Jo, mám modrou. A svědí mě na zase nos. Aspoň nebudem proti sobě, viď? Jo, počkej, to tam, jo, to možná znám. To určitě jo, znáš. Jo, tady je ten, jo, vím. To určitě máky znáš. Do prčit zabil mě. Jsem vystrčila čumák. Vystrčila si čumáček? Jo. To je špatný. Ještě jak tohle pěkně debilní zbraň. Ale aspoň, že jsem se jí zbavila. Chápu. Dobrý, já už jsem na 4. Taky. Oh. Zase brokolnice nabíjím. Proč ty brokolnice nemůžu mít nekonečně nábojů? Nekonečno? Jo? Víš, jak je to nepraktický, když furt nabíjíš. Chápu. Je to nepraktické, no to je pravda. Je to hodně nepraktické. To je nějaká mičuda. Trvá ti to, protože nabíjíš. Já mám ale furt tu brokovnici, jen pro info, jo? Já už ne. No, jsi s tí aspoň zbavila. Běžím za Vendou. Dobrý, já jsem to tady vykelil. Ne. Jsem myslela, že mi tady, že tady ti něco nechám, jo? No jasný. Běžím sem. Tady nikdo není. A kde jsou všichni? Dobrý, mám kill. Tady nikde nejsou, no. Ty vole. Dobrý. Ha, zabila jsem ho nahoře. Smůla, chlapče. Až tak? Jo. Tam kempil nahoře. Sice nevím, jak se tam dostal. To já taky nevím. Ale mě to zajímalo. Tamhle byl červený. Červený! Až tak? Taková moc, jakože velká mapa, zase je tam. Je to dost velká mapa, no. Do prčic! Nějaký Fifename 87. Mě zabil. A ještě k tomu, jak nemůžete běhat, tak je to strašně dlouhý, ještě no, jako se sniperkou běháš ještě pomalej, cmaky. No, to je ještě víc otravnější. Dobrý, sniperky jsem se hned zbavila. Já taky teďka už. Teďka mám, ooo. Oh. WTF, co to mám za zbraň? Nespomenu si na jméno. Na 11 maky. No já, jo. Jak ses jí rychle zbavil. Na 11 máš úplně zvláštní zbraň. Jo. A co to je za zvláštní zbraň? Taková modrá koule. Modrá koule, jo. Jo, viděla jsem teďka nějakého kluka vedle mě, že jí měl. Běž jako... o závod, maky. Běž o závod. Strašně to trvá. Fakt tím spacem, když budeš občas klikat, tak je to lepší. No, nezdá se. Jseš jako trošičku rychlejší, ale... Já jsem tě viděla. Matilda! Matidlaska, nebo se takovýho Matilda prostě. Jo, Matidlaska. Skákej, maky. Umřej. Konečně. No! Ten, co je za tebou, nebo... Před tebou, nebo já nevím, já, ty jsou modrý. Počkej, někdo mě zabil a sebral mi tu zbraň, co jsem měl. A jo, jsi 10. Mě někdo zabil právě skrze... Skrze? Nůž. Když tě někdo zabije nožem, teďko, tak jakoby ti se ti sníží level. A kdo tě zabil nožem? Nevím, někdo. Nějaký parchant. To by mě zajímalo, kdo tě zabil nožem. To je blbý, že máš jenom 3 rány. S tou modrou koulí. Je to dost na prd zbraň. Dobrý, mám kouli zase znova. Tak, koho zabijem koulí? Nevím, nikdo tady není. Běhám tady s nějakým Krištofem. Dělej, zap to koulí. No, konečně mám vyšší level. Já chci taky vyšší level. Vendely, dáme Vendely. Ne, nechoď za mnou. Chodím ta sebou. Ty mi budeš vykrádat killy. A kde jsou ty červený? Já nevím. Ale mně vždycky přijde červený. Jsem mrtvá, že zase nějaká Matilda. Matilda. To potvora jedna. Matilda. Já se už chci tý modrý koule zbavit. Já nevím, já prostě všude vidím modrý jenom. Já taky, já ty červený ani nevidím. Já mám luk. Luk a šíp? Jo. Matildo. Tak ten luk je úplně k ničemu, teda ti řeknu. Kde jsou ty červený? A teďka umřel, no jasný. Vendali. Já žiju furt. Jo, jsi mi ji zabil určitě. Dobrý, Můžeš mi říct, kde jsou ty červený do háje? Někoho jsem zabil. Super.
Já střílím raketometem prostě. O, dobrý. Já random jsem prostě střílel, ale jenom to šlo. Červený. Ta mapa je fakt strašně velká, no. Červený, kde jste? Vidíte je, já ne. Jo, tady už něco vidím. Moje jsou nakempený na Ačku. Au. A kde je Ačko? No, to ti nemůžu, nedokážu. Jo, počkej, už je mám. Jo. Ale zabil mě Čupka. To ti moc nedokážu popsat, protože si nehrála, no nehrála, byla hrála jsem tam, byla jsem tam. Já jsem tam akorát u toho byla totiž. Jo? Jo. Běžím, skáču, pomalu. Modrý jsou za mnou. Ty krásu, já jdu Ačko zase. 21. level, Maki. Já 13, já nenecházím lidi. Mám takový šluk. Mám dvě uziny. Dvě co? Dva samopaly. Oh, no bo jak říkáš dvě bambitky, no. Dvě bambitky. Tady nikdo není, Vašku, to je blbá mapa. Taká otravná, viď. Jo. A červený nikde. Čutečko, fakt jedu, mám 25. level, Maki. Lidi, tohle mě nebaví. Až tak? Jo, tahle mapa mě fakt nebaví. Jako mě taky moc, ne? Že chodíš jako strašně to pomalu a než někam doběneš, tak už tam nejsou. Je pravda. Proč to, já nevím, proč je a nacházím velká jenom modrý. Já taky. Všude jsou jenom modrý. A to koukám i ze zhora, jo. Proto je ta hra tak dlouhá? Předtím to nebylo tak dlouhý. Přesně. On už má 32, ten modrý. Jako fakt. Jo. To je trapný, co? To teda. Lidi, tuhle tu mapu si nedávejte, fakt je na dlouho. A je na prd. A je na prd fakt jakože, prostě na prd. Moji to všichni chtějí dávat, no už to mám. O, fakt tahle ta mapa se mi asi nejméně líbila. To jsem druhej. Byla hodně špatná mapa. Jo. No nic, já to tady ukončím. Tuhle mapu si nedávejte, když to budete hrát a je to Arsenal. A uvidím se dalšího videjka, pokud se vám líbí takovéhle střílečky, tak určitě napište. A mějte se krásně a čus. Čus.